Vítam vás na akcii, ktorá sa volá Harvest Gospel Tour a ktorú robíme ako misijná organizácia The Harvest of Grace spolu s cirkvou víry tu v Čechách, v Hradci Králové. Tak vás všetkých srdečne pozývam sem pred pódium, môžete si tu sadnúť, je tu aj nejaký tieň. Viem, že je všade teplo, máme krásnych 32 stupňov, ale to sme čakali, na to sme práve čakali, lebo to je leto, o tom je leto, je to o slnku, je to o teple a je to o príjemnej atmosfére priamo v centre mesta na námestí. Preto užíme si to naplno, budeme mať skvelú kapelu Ráno z milosti, ktorá bude hrať, budú spievať a potom, priatelia, budú sa diať úžasné veci, preto nenechajte si to ujsť, ale naopak príďte sem bližšie a vypočujte si všetko to, čo sa tu bude odohrávať. Ja už odozdám slovo našej kapele, nech nás uvedie k úžasným piesňam, gospelovým piesňam a potom sa vrátim znova ja. Tak? Vítajte a príjemný čas vám prajem. Jenom s tebou každý den je vítězný.
zachránil si nás, požehnaný je Mesiáš. Hosána, Hosána, buď vôľa tvá byť medzi nás, vítame ťa tu, kráľ náš. Kráľovství tvé vládne dám našim srdcím, našim srdcím. Touha v nás je stále blízko ti byť, blízko ti byť. Jenom s tebou každý den je vítězný. Ve svém jménu nepřítel je poražený, poražený. Hosána, Hosána, Ježíš je zachránil si nás, požehnaný je Mesiáš. Hosána, Hosána, buď vôľa tvá byť medzi nás, vítame ťa tu, kráľ náš. Jenom s tebou každý den je vítězný. Ve tvém jménu nepřítel je poražený. Jenom s tebou každý den je vítězný. Ve tvém jménu nepřítel je poražený, poražený. Hosána, Hosána, Ježíš je zachránil si nás, požehnaný je Mesiáš. Hosána, Hosána, buď vôľa tvá byť medzi nás, vítame ťa tu, kráľ náš. Hosána, Hosána, Ježíš je zachránil si nás, požehnaný je Mesiáš. Hosána, Hosána, buď vôľa tvá byť medzi nás, vítame ťa tu, kráľ náš. Hosána, Hosána, Já vyvýším to svaté jméno Ježíš nad každým srdcem a každou myslí. Mám pokoj Boží vždy, když vyvyšuji jméno Ježíš. Vyvýším to svaté jméno Ježíš, ať každá závislost je zlomena, protože je naděje a svoboda jméno Ježíš. V tobě je síla i uzdravení, ty jsi živý. Tvé jméno Ježíš, každého máme, ve tmě září. Já vyvýším to svaté jméno
Ježíš, každého máme, vesmír září. V tobě je síla i uzdravení, ty jsi živý. Tvé jméno Ježíš, každého máme, vesmír září. Křičí ze všech vrchů a Ježíš v ulicích. Ježíš je v temnotě nad každou situací. Ježíš mé rodině, ať všude zní jméno Ježíš. Křič Ježíš ze všech vrchů a Ježíš v ulicích. Ježíš je v temnotě nad každou situací. Ježíš mé rodině, ať všude zní jméno Ježíš. V tobě je síla i uzdravení, ty jsi živý. Tvé jméno Ježíš, každého máme, ve mně září. V tobě je síla i uzdravení, ty jsi živý. Tvé jméno Ježíš, každého máme, ve mně září. Křič Ježíš ze všech vrchů a Ježíš v ulicích. Ježíš je v temnotě nad každou situací. Ježíš mé rodině, ať všude zní jméno Ježíš. Křič Ježíš ze všech vrchů a Ježíš v ulicích. Ježíš je v temnotě nad každou situací. Ježíš mé rodině, ať všude zní jméno Ježíš. V tobě je síla i uzdravení, ty jsi živý. Tvé jméno Ježíš, každého máme, ve mně září. V tobě je síla i uzdravení, ty jsi živý. Tvé jméno Ježíš, každého máme, ve mně září. Já vyvýším to svaté jméno Ježíš nad každým srdcem a každou myslí. Mám pokoj Boží vždy, když vyvyšuji jméno Ježíš.
nejkrásnější, tak krásný, můj milovaný nad tisíci, nejkrásnější, tak krásný, můj milovaný nad tisíci, nejkrásnější, tak krásný, můj milovaný nad tisíci, nejkrásnější, tak krásný, Ješua. tobě, Pane, na věky amen. Království sláva, moc, čest i chvála jen tobě, Pane, na věky amen. Království sláva, moc, čest i chvála jen tobě, Pane, na věky amen. Království sláva, moc, čest i chvála jen tobě, Pane, na
Nádhera. Spýtam sa vás, priatelia, komu sa to páčilo? Komu sa páčil tento druhý deň? Je tu niekto taký, kto ste tu boli celý čas? Sú tu ľudia, výborne. Priatelia, ja by som sa veľmi rád ku vám prihovoril. Budem hovoriť trochu kratšie ako v predchádzajúcich vstupoch, ktoré som mal, lebo po mne prichádza ďalší kolega a síce miestny pastor, ktorý bude tiež kázať, ktorý bude tiež hovoriť a verím tomu, že to bude mimoriadne, že to bude veľmi, veľmi dobré a veľmi zaujímavé. Preto vás pozývam bližšie, kľudne si tu sadnite, zoberiem nejakých 10 minút a rád by som hovoril o jednej veľmi dôležitej veci. Ale predtým, než sa dostanem k podstate, tak by som sa vás pýtal, priatelia. Poprosím vašu odpoveď aspoň tým, že by ste na mňa zamávali. Áno? Dobre, súhlasíte? Áno. Takže moja otázka znie, koľký z vás ste už boli u lekára? Ja? To ste nečakali takú otázku, že? Na námestí niekto na pódiu stojí a pýta sa vás, či ste boli u lekára. No predpokladám, že každý jeden človek minimálne raz bol u lekára, pretože minimálne raz ste buď vy, alebo niekto z vašich blízkych mal aspoň ten, ako sa zvykne hovoriť, nejaký ten problém, nejakú tú chrípku, alebo nejaký ten zdravotnú komplikáciu, problém, prečo sme museli ísť ku lekárovi. A priatelia, chodí niekto z vás ku lekárovi, keď je zdravý? Kto bol u lekára, ak to nie je zrovna rodinný príslušník, alebo, ja neviem, nejdete si po nejaké doklady, kto z vás chodíte ku lekárovi len tak, lebo vás to baví? Chodí niekto len tak ku lekárovi? Nie. To je zaujímavé, že skoro nikto nechodí ku lekárovi len tak pre nič za nič. Väčšinou, keď ideme k lekárovi, tak ideme tam z jedného dôvodu. Lebo máme nejaký zdravotný problém. Niečo sa v našom tele deje. Niečo, čo je nevhodné, nie je dobré, bolí nás nejaká časť nášho tela, alebo jednoducho sa necítime fajn, necítime sa dobre, preto navštívime niekoho, kto nám vie nejakým spôsobom pomôcť. Ten niekto vie určiť diagnózu, vie nás vyšetriť, vie určiť diagnózu, vie zistiť ten problém, čo spôsobuje to ochorenie a to onemocnenie a tú nejakú bolesť v našom tele. A potom viete, čo urobí? Určite ste sa s tým stretli aj vy. Viete, čo urobí ten lekár, keď určí diagnózu? Prinesie liek. Napíše nám nejaký recept
A pošle nás, aby sme išli do lekárne, aby sme si ten recept vyzdvihli, aby sme začali tú liečbu, aby sme zobrali ten liek, aby sme mohli piť zdraví. Je to veľmi jednoduché a každý to poznáme. A priatelia, ja to hovorím z jedného dôvodu. Pretože my tu viackrát sme hovorili o jednej osobe. A tá osoba v jednom prípade aj povedala o sebe čosi. My hovoríme o Ježišovi Kristovi. A ja by som vám rád prečítal niečo z Biblie, čo povedal sám Ježiš o sebe. Dobre? A on sám povedal, raz keď sa rozprával s nejakými ľuďmi a nejakí ľudia ho obvinili z nejakých vecí, tak on na to reagoval. A Ježiš povedal veľmi zaujímavú vec. Ježiš povedal, lekára nepotrebujú zdraví ľudia. Áno, to sme sa dozvedeli aj my. Tí, ktorí sú zdraví, nepotrebujú lekára. Ale Ježiš hovorí, lekára nepotrebujú zdraví, ale chorí. A potom následne pokračuje. Neprišiel som, Ježiš hovorí o sebe, ja som neprišiel povolať spravodlivých, ale hriešnikov. Viete, o čom hovorí toto slovo? Toto slovo hovorí o tom, že Ježiš sám o sebe hovorí, že ja som lekárom. A ja som prišiel vyriešiť ten najväčší problém, ktorý kompletne celé ľudstvo má. A ten problém je, priatelia, hriech. Ježiš tu seba prirovnáva ku lekárovi a hovorí následne o tom, že je tu niečo ako spravodlivosť. A viete, spravodlivosť je, že sa cítite bezúhonný. Nič ste nespravili, nemáte zaťažené svedomie, cítite sa úplne dobre, úplne máte pokoj na svojej duši, lebo nič zlé ste neurobili. Ale zažili ste už niečo také, že ste sa cítili vinným? Zažili ste už niečo také, že ste urobili niečo zlé a potom následne prišla taká vina do vášho vnútra, do vášho srdca? Na vašu dušu prišlo také zaťaženie. Cítil to niekto? Aspoň raz? No ja neviem. Tak isto. Ako sme všetci boli u lekára, tak isto. Každý jeden z nás sme cítili vinu. A viete prečo? Lebo každý jeden z nás sme minimálne raz vo svojom živote zhrešili. A hriech prichádza a prináša, keď hriech prichádza, on prináša problém. Keď hriech spravíme, naše svedomie je zaťažené a cítime sa zle. Každý jeden z nás. Vieme naše svedomie zaťažiť a vieme naše svedomie dokonca aj ubiť a zabiť. A to takým spôsobom, keď neustále opakujeme ten istý hriech. A potom naše srdce je vypálené. Náš duch je zaťažený. Naše srdce sa stáva tvrdým. A preto človek mnohokrát nevie urobiť jednu zásadnú vec a síce pokánie. Neviem, koľký z vás viete, čo to znamená to slovo pokánie. Pokánie znamená, že sa človek obráti z toho zlého, čo robí. Že prestane robiť niečo zlé. Že si to uvedomí. Obráti sa z toho a ide od toho preč. Toto je takéto skutočné pokánie, o čom hovorí Biblia. A priatelia, ak človek má zaťažené svoje srdce, ak je jeho srdce tvrdé a kamenné, ten človek nedokáže urobiť pokánie. Potrebuje pomoc zvon. Potrebuje dotyk od Boha. Potrebuje, aby sa ho Boh dotkol. Ale viete, čo treba? Treba prísť k tomu lekárovi, treba prísť k tomu, kto vie odmäkčiť naše srdce. Tomu, kto vie priniesť riešenie. A ten lekár, a ten konkrétny, kto je ten záchranca, je to Boží syn Ježiš. Lebo Ježiš sa vie dotknúť nášho srdca a vie naše srdce zmeniť. Z toho kamenného srdca vie urobiť mesité, mäkké, kajúcne, také, ktoré bude volať k Bohu. Toto vie urobiť jedine Ježiš, ten lekár. Lekár, ktorý je nad každého lekára. Ten, ktorý je lekárom, ale zároveň je aj liekom. Súčasne. Preto, priatelia, je treba si uvedomiť našu diagnózu. Máme problém. A ten problém je hriech. Hriech ničí naše srdcia, hriech ničí našu spoločnosť, hriech ničí Hradec Králové, hriech ničí vašu rodinu, vašu prácu. Toto všetko robí hriech. A tiež Biblia hovorí o tom, že hriech priťahuje problém. Hriech priťahuje smrť, preto je mnoho ľudí chorých. Preto je mnoho ľudí v závislostiach. Ja som videl niekoľko mladých ľudí na tomto námestí, ktorí prechádzali a mali problém. A ten problém bola závislosť. Títo ľudia mali závislosť vo svojom živote, lebo boli závislí jasne a zrozumiteľne, bolo to vidno na ich živote. Boli závislí na drogách.
na alkohole. A mnohí sú závislí na pornografii. Mnohí sú závislí na automatoch a na rôznych iných veciach. Ale je tu niekto, kto vám vie priniesť slobodu, niekto, kto vie zmeniť váš život a ten niekto je Boží syn Ježiš, ktorý je lekárom a liekom súčasne. Preto, priatelia, neobracajte sa chrbtom k tomu lekárovi duši, neobracajte sa chrbtom k tomu lieku, ktorý potrebujeme každý. Práve naopak, priatelia, je treba sa zastaviť a je treba urobiť práve to, čo som hovoril, to pokánie. Je treba sa obrátiť k Bohu, treba zavolať na Neho a požiadať Ho o záchranu. Treba Ho požiadať, aby do našich životov prišiel, aby sa dotkol našich srdc, aby naše srdcia boli zmenené Božou mocou, nadprirodzenou mocou. Lebo jediný, kto to dokáže, je práve Boží syn, je to Ježiš. Lebo On je tým liekom, On je tým lekárom. A viete, čo urobil pred 2000 rokmi? On zomrel na kríži. On zaplatil za náš hriech. Biblia hovorí o tom, že On sám sa stal hriechom, našou hriešnosťou. On bol ten, ktorý bol zlorečený na kríži. On bol prekliatý na kríži, aby my sme boli vyslobodení spod každej kliatby. A ja som videl aj dnes, aj včera ľudí, ktorí mali zjavný problém s kliatbou. A následne boli vyslobodení z tejto kliatby. To je niečo, čo sa dedí z generácie na generáciu. Ľudia sú chorí z generácie na generáciu. Ľudia majú ten istý zdravotný problém, zomierajú predčasne, lebo je tam kliatba. Ale priatelia, Biblia hovorí o tom, že Ježíš sa stal kliatbou, on bol ten, ktorý bol pribitý na kríži, on sa stal kliatbou, aby priniesol slobodu, aby priniesol život do našich životov. On to všetko zobral, aby my sme boli slobodní. A preto, priatelia, ja mám dnes pre vás ponuku, výzvu. Aj na vás, či príjmete, alebo nie. Tá výzva znie, príjmite lekára do svojho života, príjmite aj ten liek súčasne. A je to Boží syn Ježiš. Ten, ktorý zomrel a na tretí deň bol skresený z mŕtvych a je živý práve dnes. A vie sa vás dotknúť, vie vás uzdraviť, vie vás oslobodiť, ale hlavne odpúšťa hriechy a dáva večný život a vaše meno bude napísané v knihe života. Toto je to najlepšie, čo môžete zažiť. A viete to zažiť práve teraz, ak sa nachádzate na tomto námestí. Tak vás vyzývam, zastavte sa na pár minút a ja sa budem teraz modliť jednu jednoduchú modlitbu. A vy sa ju môžete modliť spolu so mnou. Môžete zavolať na Ježiša, môžete ho pozvať do svojho života, môžete urobiť pokánie zo svojich hriechov a Ježiš príde, uzdraví vaše srdce, uzdraví váš život, uzdraví vašu domácnosť, uzdraví vaše manželstvo, uzdraví vašu prácu a uzdraví aj spoločnosť, v ktorej sa nachádzate. Boh uzdraví vás a potom cez vás sa to pretečie do všetkých ostatných okolností. Preto je veľmi dôležité stretnúť sa s Ježišom Kristom osobne. A dnes máte jedinečnú príležitosť sa s ním stretnúť. Aj keď ho nevidíte, on tu je. A vystiera svoju ruku ku vám. Aj na vás, či sa jej chytíte alebo nie. Ale ja vám ponúkam a vyzývam vás súčasne, aby ste to spravili. Aby ste dnes zavolali na Ježiša a aby ste boli zachránení na večnosť. Takže sa spýtam, kto to chcete urobiť? Je tu niekto taký, kto chce volať na meno Ježiš? Zamávajte na mňa. Výborné. Priatelia, budeme sa modliť. Ja sa budem modliť na mikrofón a vás vyzývam, modlite sa spolu so mnou. Dnes sme sa modlili už viackrát na tomto mieste. Včera sme sa modlili. A možno si dávate otázku, prečo to robíme. Pretože to je obrovsky dôležité. Je to záchrana od smrti a je to prechod do života. A jediný, kto to dokáže urobiť tento zázrak, je práve Ježiš Kristus z Nazareta. A preto na Neho budeme teraz volať. Dobre? Takže volajte spolu so mnou. Ja sa idem modliť na mikrofón a vás vyzývam, modlite sa spolu so mnou. Tie isté slova, ktoré budem hovoriť ja teraz. Dobre? Ideme na to? Áno. Výborne, tak povedzte spolu so mnou. Drahý Ježiš, ja verím, že si Boží syn. Ja verím, že si zomrel na kríži namiesto mňa. A ja verím, že si vstal z mŕtvych, že žiješ. Preto volám ku Tebe a prosím ťa, drahý Ježiš, odpusť mi všetky moje hriechy, vedomé aj tie nevedomé. Prosím ťa, zmeň môj život. Prosím ťa, zachráň ma. Ja sa odvraciam od tých zlých vecí,
a obraciam sa ku Tebe, Ježiš. Obraciam sa ku Tebe, Ježiš. Prosím ťa, zmeň môj život. Zmeň môj život. Ja vyznávam, Vyznávam, že Ty, Ježiš, že Ty, Ježiš, si pánom môjho života pánom môjho života a že ja že ja patrím Tebe patrím Tebe a Ty patríš mne. patríš mne. Ďakujem Ti, Ďakujem, že si ma vypočul si ma vypočul a že už teraz že už teraz meníš môj život. meníš môj život. Ďakujem Ti, Ďakujem. v mene Ježiš. V mene Ježiš. Amen. Amen, amen. Priatelia, ak ste sa spolu so mnou dnes modlili túto modlitbu prvýkrát, tak vás pozývam sem do tohto bieleho stanu na po mojej ľavej ruke. Môžete tam ísť, mám pre vás darček. Príďte tam, ak ste sa prvýkrát modlili túto modlitbu. Neodídite z tohto miesta bez toho, že by ste tam navštívili ten stan. Radi sa s vami zoznámime, radi vám potrasieme s vašou rukou a veľmi radi budeme, keď sa s vami budeme môcť aj naďalej stretnúť, stretávať, prípadne komunikovať. Preto príďte, budeme veľmi radi. Dobre? A teraz, priatelia, mám ešte ďalšiu vec. Za chvíľočku budeme hrať, budeme spievať ďalšie piesne a potom sa budeme modliť. A ak ste tu a máte zdravotné problémy, ak máte nejakú bolesť vo svojom tele, Ježiš je lekárom a je liekom súčasne. Čo znamená, že Boh sa vás vie aj dnes dotknúť takým spôsobom, že bolesť, ak je vo vašom tele, Ježiš je ten, ktorý ju vie uzdraviť. Tak ako lekár lieči, Boh je ten, ktorý uzdravuje. Boh robí zázraky, robí veci, ktoré boli nemožné, stanú sa možným, keď sa stretnete s Ježišom Kristom, ktorý je skriesený a má všetku moc na nebi aj na zemi. A preto, priatelia, po týchto piesniach, ktoré budeme hrať a spievať, potom následne bude hovoriť miestny pastor Peter Šakarov a potom sa budeme modliť. Budeme sa modliť za divé zázraky a znamenia a budeme sa modliť aj za dotyk od Boha. Preto neodchádzajte, ale práve naopak zostaňte tu, lebo budeme sa modliť a Ježiš bude robiť úžasné veci. Ste pripravení na to? Áno. Kto tu zostáva? Ja. Vynikajúco, robíte veľmi dobrú vec, že tu zostávate. Teraz teda budeme hrať a spievať nejakých pár piesní a potom znova sa budeme ku vám prihovárať a následne sa budeme modliť. Ďakujem, že ste si ma vypočuli a ideme ďalej pokračovať v programe. No, stávam, horko mi je. Zima, ne? To musíte tancovať, aby vám bylo teplo. Enough.
slavnostní den, tak nádherný den, den záchrany mého, jak majestátné, slavné jméno tvé, jméno tvé. Slavnostní den, tak nádherný den, den záchrany mého, jak majestátné, slavné jméno tvé, Ježíš, můj šťastný den, on odbyl díky mé, můj šťastný den, on stvořil všechno mé, můj šťastný den, on odbyl díky mé, můj šťastný den, on stvořil všechno mé, už nebudu stejný, on změnil život můj. Tisíce generací před tebou se sklání, zpívat budou chvály beránkovi. Ti, co šli před námi, a ti, kdo věří, zpívat budou chvály beránkovi. Ty máš jméno slávné, ty máš jméno velké, ty máš jméno nad každé, nad trůny, nad mocnosti, nad vlády a království, ty máš jméno nad každé, anděle chválí, svatý volá stvoření, svatý jsi vymýšený, svatý na věky svatý. Máš-li odpuštění a zachráněný jsi, zpívej píseň chvály beránkovi. Moc je v jeho jméně, už jsi svobodný, zpívej píseň chvál beránkovi. Zpívej píseň chvál beránkovi, anděle chválí, svatý volá stvoření, svatý jsi vymýšený, svatý na věky svatý, lid vykoupený, zpívá ti dnes jediný, svatý jsi vymýšený, svatý na věky svatý. Ty máš jméno slávné, ty máš jméno velké, ty máš jméno nad každé, nad trůny, nad mocnosti, nad vlády a království, ty máš jméno nad každé. Ježíši máš jméno slávné, ty máš
si vyvýšený, svatý, na věky svatý. Let me company, zpívá ti, ty jsi jediný, svatý, jsi vyvýšený, svatý, na věky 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 svatý. Haleluja. Tak děkujeme naší ráně z milosti. A v tomto krásném dní teplém vás obdivuji, že tady jste. To znamená, že něco chcete. To znamená, že vás něco zajímá a to je dobře, protože je důležité, aby tě něco v životě zajímalo. A ne, aby si žili jenom takovým plytkým životem. A to je to, co my tady chceme předat. My tady nejsme jako církev, jako křesťané, aby jsme si udělali čárku, jako to dělají některé organizace, že si myslí, že když budou více s někým mluvit, a v podstatě nejde o to, jestli ten člověk se obrátí, uvěří v Ježíše Krista, ale už to, že s ním mluví, takže to je ten dobrý skutek, což je dobrý skutek, ale tím to nesmí skončit. Nesmí to skončit s tím, že uděláme jenom nějaký dobrý skutek, že tady mluvíme tady na tom místě. A velmi dobře mluvil zde Míšo, a děkuji Harvest týmu, který přijel a obětují se pro nás v tomto městě, aby spoustu lidí slyšeli tu dobrou zprávu, evangelium o záchraně člověka. A ty řečníci, kteří zde mluvili, a kolegové, kteří říkali své svědectví, tak mluvili právě o tom, že se něco změnilo v jejich životě zcela zásadně. A je důležité, aby jsme i my chtěli, aby něco v našich životech se pohlo dobrým směrem. Tak jako já jsem potřeboval nejenom nějaké slova, ale skutky, aby skutečně se projevilo v mém životě, že Bůh žije. Aby skutečně se projevilo, že Ježíš Kristus není jenom na obrázku nebo někde v historických záznamech, ale aby se naplnilo, že on chce i do mého života, abych ho poznal, aby jsem i já mohl zažít ty věci, které zažívali učedníci. A proto bych chtěl mluvit o jedné zásadní věci na závěr tohoto dvoudenního skvělého představení nebo tohoto Harvest, této sklizně pro Boží království, když to řeknu česky, ano. A to, co my chceme, a to opravdu, co za nejenom tyto 2 dny, ale co v církvi prosazujeme znovu a znovu je, že Bůh donesl do našich životů moc na to, aby přišla změna. Že nechce jenom nějaké náboženství, ale on chce, aby ve tvém životě byla moc. A toto bylo důležité i pro Ježíše, proto i on potřeboval, aby na něm byla ta moc, tak, aby, když se s ním setkají lidi, tak aby zažili ty zázraky, uzdravení a osvobození. A nejenom, že to jsou slova, ale stane se to skutkem. Já jsem sportoval i profesionálně nějakou dobu a vždycky nám říkali, že v podstatě dobře, že hraješ dobře, ale když prohraješ, tak je to na nic. Když prohraješ, je to na nic. A ty možná si myslíš, že ve tvém životě některé věci jsou v pohodě, ale pokud se nemáš dobře, tak reálně se nemáš dobře a prohráváš. Takže nestačí jenom nějakým způsobem něco znát, něco vědět, doslechnout se o něčem, ale buď to prakticky má v našich životech nějakou cenu, hodnotu, je to pro nás skutečně reálné, anebo to je jenom nějaká informace, kterých je spousta. A já ti chci říct, že Ježíš Kristus je nějakou pouhou informací, ale Ježíš Kristus je tou osobou, který donáší tuto moc. A on sedí po pravici Boží, jak už zde bylo řečeno mnohokrát, že vstal z mrtvých a žije.
A je důležité, aby to, co my opravdu chceme, aby na tomto místě bylo zcela zjevné, je, že je ta osoba, kterou on poslal, a to je osoba Svatého Ducha, který donáší tu pravomoc k tomu, aby se děly zázraky, uzdravení. A jak jsme slyšeli dneska ty svědectví, že někdo byl nemocný a přišlo uzdravení. Někdo byl v depresích a přišlo osvobození. Někdo měl kletby a najednou je nemá. Někdo byl nešťastný a najednou je šťastný. A to je to, že je zde přítomná jedna osoba a to je osoba Svatého Ducha. A tato osoba je v tomto městě proto, aby donesla známost o Ježíši, který má moc zachránit naše životy. Proto je důležité, a to, co opravdu si přejeme nejvíc, když jsme na tomto místě, abyste se setkali s Bohem reálně, ale reálně se můžeme setkat s Bohem jedině tehdy, když přijde Svatý Duch do tvého života a představí ti Krista takový, jaký on je. Já vám přečtu jedno místo, které se nachází v Božím slově, je napsáno v Římanech v 8. kapitole. A tady je napsáno, neboť všichni ti, kdo jsou vedeni Duchem Božím, jsou Boží synové. Nepřijali jste ducha otroctví, abyste se opět báli, nýbrž přijali jste ducha synoství, v němž voláme Abba Otče. Sám ten duch svědčí spolu s naším duchem, že jsme děti Boží. Jsme-li však děti Boží, jsme dědicové a dědicové Boží a spoludědicové Kristovi. Takže to je důležité, aby křesťanství pro tebe nebylo jenom něco vzdáleného, nebo toto Bůh nechce. Tam je napsáno, že náš duch svědčí spolu s Božím duchem, že jsme děti Boží. A my nemáme odejít z tohoto místa jako otroci strachu, otroci hříchu, otroci pochybností, sebenepřijetí, odmítnutí. A já jako pastor se setkávám s mnoha lidmi, kteří sice mají masku ve svém životě, jakože jsou v pohodě, ale když s nimi mluvíš, tak víš, že jejich duše je rozhrvaná na kousky. Protože nemají tu moc, kterou donáší Svatý Duch. A je napsáno, že království Boží je spravedlnost, pokoj a radost Duchu Svatém. Proto křesťanství nemá být o něčem zoufalém a to, co my představujeme, a proto hrajeme takové to pozitivní, veselé, svěží chvály, které mluví o Boží svatosti, odpuštění, osvobození, zázracích. Protože takový Bůh je a tak se chce představit v našich životech. Toto jsem zažil já, toto zažívá každý, kdo k němu přijde, protože už zde bylo mnohokrát řečeno. Ježíš stojí u dveří našeho srdce a tluče. A kdokoliv by mu otevřel, k tomu on vejde a bude s ním večeřet. Ale jak je to možné, když on sedí po pravici Boží? Jak je to možné? Je to možné, protože je zde přítomný Svatý Duch. A on nedává ducha otroctví, aby jsme se opět báli, ale dal nám ducha synoství, ve kterém voláme Abba Otče. Proto Ježíš, než začal sloužit, tak čekal, až ho naplní Svatý Duch. A když ho naplnil Svatý Duch, tak je napsáno, že vyšel a všude, kde byl, uzdravoval, osvobozoval všechny ty, kteří trpěli pod mocí ďábla, protože Bůh byl s ním. A jak byl s ním Bůh, když Bůh je v nebi? No, protože poslal Svatého Ducha. On je tou nejsilnější, nejmocnější osobou, která existuje na této zemi, která existuje v našich životech, která existuje ve vesmíru, skrze které bylo všechno stvořeno, protože bez Ducha Božího by ani Ježíš nemohl činit žádný zázrak, bez Ducha Božího by žádný zlý duch nemohl odejít, bez Ducha Božího já bych neuvěřil a nevěděl bych, že jsem syn Boží, protože jsem z echt ateistické rodiny a na co jsme si nešáhli, co jsme neviděli, tak tomu jsme neměřili. Ale věděl jsem, že takto žít nechci, protože sice jsem byl mladý člověk, byl mi 16 let, ale šťastný jsem nebyl. I když jsem hrál hokej, dařilo se mi, mohl jsem to dělat profesionálně, měl jsem kompletní rodinu, dobré přátele, ale stejně jsem uvnitř věděl, že je něco v mém životě, co tam úplně chybí a přiznejme si, že toto, i když to lidi mají pod maskou, zažívá každý člověk. Každý člověk má své strachy, každý člověk má své obavy, každý člověk má své sebenepřijetí, každý člověk má své smutky, nespavosti, odmítnutí, hořkosti. A teď, čím doba jde dál, tak je to ještě horší. Když to je nemoc, deprese, taková nemoc, která se rozšířila mezi mladýma lidma všude,
že ani se jim nechce žít. Však co to je, když mladý člověk skočí pod vlak? Co to je, když mladí lidi nechtějí mít děti? Co to je, když mladí lidi prostě nechtějí nic, jenom prostě jsou na mobilních přístrojích? Co to je, když i starí se dostanou do lidí, že věří jenom umělé inteligenci a ne lidem? Co to je za svět, který vede lidi do strachu a do otroctví? Ale proto přišel Ježíš, aby zmařil skutky satana. Proto jsme tady na tom náměstí, aby bylo zcela zjevné, že skrze moc Svatého Ducha i v tomto městě Ježíš chce, aby lidi byli zachráněni. A já jsem toho důkazem, protože já jsem důkazem toho, že absolutně jsem Boha nehledal v křesťanství. To bylo to poslední místo, kam bych šel hledat Boha, nebo nějaký duchovní svět. A přesto jsem věděl, že v srdci mám nějaké prázdno. A když mě můj kamarád mluvil o Ježíši, tak to nebylo jenom nějaká informace, ale byl tam Svatý Duch, který donesl to moc. A aniž bych věděl, že to potřebuji, tak tam mě Svatý Duch ukázal, že bez křesťanství je můj život úplně zbytečný. A je to už přes 35 let. A je to pro mě stále čerstvé. Můj život bez Krista by byl úplně zbytečný. A vy, co si myslíte, že váš ne, tak žijete ve lži a v otroctví. Protože každý člověk bez Krista, jeho život je svým způsobem určený k tomu, aby žil, dělal nějaké věci a zemřel. Ale tak to být nemusí. Protože Duch Svatý přišel, aby království Boží se projevilo ve tvém životě. Aby radost ze života se projevala ve tvém životě. Aby dobré věci přišly do tvého života. Aby byly přelomeny pouta okovy nesvobody. Aby si byl uzdravený. Proto i dneska budeme dělat jednu výzvu na to, aby Svatý Duch, který donesl tuto moc a přišel na Ježíše. A proto Ježíš přišel a řekl v Lukášově evangeliu, Duch Pánův je nade mnou. Duch Pánův je nade mnou. Proto jsem přišel, aby vězňové vyšli z vězení, aby byly rozlomeny pouta nesvobody. Přišel vyhlásit léto hojné milosti, aby ti, co nevidí, uviděli. A nemluvil o fyzických věcech, o vězení, které je někde tady poblíž, ale mluvil o vězení duše člověka, o vězení života člověka. A proto přišel Svatý Duch, aby skrze Ježíše byly slomeny tyto pouta. A znovu zopakuji, nám nebyl dán duch otroctví, aby jsme se opět báli, ale duch synovství, ve kterém voláme Abba Otče. A každý, kdo zde přišel a mluvil, a vy, kdo tady sedíte a věříte v Ježíše Krista, tak to můžete dotvrdit, že to je to nejlepší rozhodnutí v životě, které člověk může udělat. A to je ta nejkrásnější svoboda, ne náboženství, ale svoboda, kterou dává Ježíš Kristus, aby nám požehnal v každé oblasti života. A proto i teď dáme tuto výzvu. Budeme hrát a chválit ještě. A pokud nechceš být jedním otrokem ve své duši, pokud chceš skutečně poznat, že jsi Boží dítě a skrze to chceš, aby přišlo i uzdravení do tvé duše, změna ve tvém životě, anebo uzdravení nějaké fyzické nemoci, jako jsme se i včera modlili, nebo strachu. Stále znovu a znovu informace budují strach a strach. Ale Ježíš přišel, aby byly zlomeny tyto pouta. Proto každý, kdo chcete, aby ještě více Svatého Ducha naplnilo tvůj život, nebo třeba poprvé úplně tak silně, tak můžete přijít dopředu a s Michalem se z vás budeme modlit na tomto místě. Chvála bude hrát, poprosím, aby přišla. A je to taková poslední část tohoto krásného, letního, teplého večera. A je to tak příznačné, protože je napsáno, že náš Bůh je oheň. Ale on je oheň, který pálí to, co je zlé a dává život tomu, co je dobré. Tak oheň života, energie, já vám řeknu jednu věc, bez energie, kterou dává Bůh, člověk tak jako tak skončí v depresích a ve strachu, co bude. Ale s tou energií, kterou dává Svatý Duch, ta osoba, kterou nikdy mu nekončí tato Boží přítomnost, Boží moc a moudrost tak, aby tvůj život byl dobrý, tak se můžeš tak rozběhnout, že se naplní Boží slovo, co je napsáno, že lepší věci jsou před tebou než za tebou. A je napsáno, co oko nevidělo, ucho neslyšelo, co nám ani na mysl nevstoupilo.
to Bůh připravil těm, kteří ho milují a kteří ho následují. Takže ani ještě nevíš. Ani já jsem nevěděl, když jsem uvěřil a přijal jsem Svatého Ducha, co přede mnou. A vůbec bych si nemyslel, že se stanu kazatelem nebo člověkem, který bude se modlit za druhé lidi. Ale když tě Bůh povolá, tak to nezastavuj, protože je to to nejlepší povolání, jaké může být, protože království Boží je spravedlnost, pokoj a radost a ještě dodáváme moc Svatého Ducha. Amen. Takže můžete přijít dopředu. Haleluja. Předám slovo Mišu. Ja by som vás všetkých poprosil, aby sme sa postavili. A vy, ktorí veríte a ktorí ste tu celé 2 dní, poprosím vás, postavme sa, budeme chváliť Boha. A ja som presvedčený o tom, že Boh sa chce prejaviť. Že Boh chce robiť zázraky verejne. Viete, my sme tu z jedného dôvodu. Našou úlohou je vyzdvihnúť osobu Ježiša Krista. Hovoríme tu 2 dní o Ježišovi. A keď hovoríme o Ježišovi, on sa prejaví. A preto vy dnes, ak ste tu 2 dní a práve teraz sa tu nachádzate, mám pre vás dobrú správu. Boh chce byť oslávený vo vašom živote. Vie sa vás dotknúť, vie vás uzdraviť, vie vás vyslobodiť, vie priniesť to, po čom túži vaše srdce. Samozrejme, že nie tie zlé veci, ale dobré veci. Takže ak potrebujete dotyk od Boha, príďte dopredu. Obzvlášť ak potrebujete uzdravenie, čerstvý dotyk od Boha, alebo ste tu náhodou išli okolo, alebo ste tu už celkom dlhú dobu, príďte dopredu až tak, že urobíte takú lejnu. Dobre som to povedal, už začínam lajnu? OK, tak skoro. Ale už sa učím. Už 2 dní, keď to bude ešte týždeň, tak už za chvíľočku budem mluviť česky. Tak říkej, že? Ale to si necháme na budúce. Takže ak potrebujete nejaký dotyk od Boha, príďte dopredu, nehambite sa. Budeme sa modliť, Peťo, ja aj Harvest Team, budeme sa modliť a ja verím tomu, že Boh bude robiť zázraky. Takže ak potrebujete uzdravenie, príďte. Príďte. Nehambite sa. Nesmieme sa hanbiť za Ježiša Krista, nesmieme sa hanbiť za to, keď Boh bude robiť v našom živote a jednať. A on sa chce prejaviť na verejnosti. Keď Ježiš kráčal po tejto zemi, všimli ste si, že on nerobil veci tak, že teraz povedal, že poďte, ideme do synagógy, aby nás nikto nevidel. Nie, on vychádzal dokonca von a celé mestá prichádzali ku nemu. Celé mestá, to boli tisíce ľudí, ktorí vychádzali ku Ježišovi. Verejne sa diali divy, zázraky a znamenia. Verejne Ježiš jednal. Verejne. A preto, keďže sme tu, priatelia, toto je najlepšia vec, ktorú vieme robiť. A ak ste tu, príďte dopredu, budeme sa